Mé jméno je Lukáš Venclík a budu vás provázet seriálem rozhovorů s českými odborníky na prevenci kyberkriminality. Všechny díly si můžete poslechnout nejen v podcastových aplikacích Spotify, Apple Podcast a Google Podcast, ale i na YouTubeovém kanálu organizace KPBI. Kraje pro bezpečný internet. Vítejte u dnešního dílu, jehož hostem je tzv. etický hacker, výzkumník a spolumajitel společnosti Cyber Rangers Daniel Haida, který byl magazínem Computer World zařazen mezi top IT osobnosti loňského roku. Ahoj, Dané. Čau. Díky za tvůj čas. Kdybych byl úplný laik, co vlastně dělá hacker? Co to slovo znamená? Co to slovo znamená? Tak uh, hacker záleží, jak si ho představíš. Samozřejmě můžeš jako mít hackera, který je na ten špatný, snaží se vydělávat peníze nebo propagovat nějakou svoji ideologii. Uh, zároveň samozřejmě můžeš mít jakoby, white hackery, a dneska se jim říká moderně etičtí hekři, kteří samozřejmě se snaží dělat podobné aktivity jako ty zlí, akorát, že mají, řekněme, podepsaný kontrakt a všichni nebo většina z té organizace o tom vědí, že něco takového se vlastně reálně děje v té organizaci a mají možnost ty společnosti vlastně na to reagovat, nebo ty lidi, to znamená vyzkoušet si, jaký to je být pod tím útokem a být vlastně jako připravený nebo připravit se na ten útok jako takový. No co jsou teda ty aktivity, co je ten útok? Ten útok? Hmm. Těch útoků samozřejmě může být jakoby spousta. Můžou to být samozřejmě útoky, které jsou vedené na uživatele, takže řekněme, že pošleš někomu phishing nebo pošleš někomu nějaký spear phishing, tím myslím na velmi jako zacílený e-mail, který je personifikovaný, to znamená, máš tam použitý jméno, máš tam použitý nějaký věci, které ten člověk, třeba oni nejsou jakoby tajný, ale řekněme, že ty informace a můžou vybudovat nějaký vztah důvěry mezi tím odesílatelem a tím příjemcem. A jsou to třeba informace, kdy třeba útočníci využívali, reální, využívali výpisy z bankovních účtů, který našli někde v popelnici, a díky těm informacím, které tam byly, tak se odkázali tím e-mailem vlastně přesně na tyhle ty informace. A ten člověk najednou si myslel, že s ním fakt mluví bankér protože měl informace, které sice nejsou neveřejné, nejsou ani tajné, ale ten člověk je prostě vyhodil někde do koše, on je využil a, a ten, ta podvedená oběť si vlastně myslela, že fakt mluví jako s tím člověkem, který ty informace z té banky má reálně. Takže to jsou ty útoky na lidi. A pak máš samozřejmě útoky na infrastrukturu, kde prostě se útočí na webové aplikace, na infrastrukturní služby, něco, co není třeba běžně vidět, jako by Googlem. A tak na takovéhle služby, a nebo potom samozřejmě ty fyzické útoky, to znamená někdo někam jde, snaží se něco někam ukrá, někde ukrást, nebo připojit nějaký kabel do nějaké zásuvky, která tam je. Tohle fakt funguje, jako ve filmech, že když jsem někde v lokaci, tak mi to může pomoct, že se fakt připojím kabelem? Uh, jo, spousta firm vlastně dneska nemá chráněný, on se tomu říká porty, vlastně do kterých mm. připoješ internet, tak dneska je hromada firm vlastně nemá chráněných. A nebo když se podíváme na Wi-Fi access pointy, tak uh, třeba jsem upozorňoval na nějaký zajímavý jako video na YouTube, kde člověk si sice natočil reklamu a za sebou měl tabuly a na té tabuli měl napsaný heslo do Wi-Fi. Jo, a v tu chvíli vlastně máš to heslo a když zjistíš, kde se to natáčelo, což se ti povede třeba podle metadat v obrázku, hmm. tak prostě přijdeš k té lokalitě, připojí se na tu wi a ona je třeba náhodou ve vnitřní síti. Takže najednou vidíš všechny počítače, které se tam nacházejí v té síti a komunikují tam. Hustý. Dobře, ty jsi teda etický hacker, takže z tebe nemusí mít strach? Nemusí ze mě mít určitě strach. Jsem, <laughs> jsem vlastně jako whitehead, ano. Takže, to, si tě firmy najímají proto, aby si otestovali jejich obranu Přesně vyzkoušeli, jak moc důvěryhodný jsou jejich zaměstnanci, jak moc tak. jsou odolní vůči manipulaci. Co všechno patří teda mezi tvý metody? Tak to můj hlavní jakoby doménu jsou právě jakoby útoky na lidi, takže sociální inženýrství primárně, útoky na tu fyzickou vrstvu a na ten perimetr. To znamená, my máme jakoby v týmu jasně vymezený jakoby kompetence, kdo co dělá a tím, mým jakoby, tím hlavním jakoby gro je ten průnik vlastně dovnitř. A ten průnik je postavený samozřejmě na těch útocích, ale i na dostatečné jakoby přípravě pro ten tým. Takže sebrat nějaký informace, které jsou třeba o té společnosti venku, ať už jsou to uniklé hesla z databází, ať už jsou to interní informace těch lidí, nebo kam zacílit vlastně jakoby ten phishing nebo ten spear phishing vlastně na tu společnost, a po případě za koho se vydávat. Takže nabrat ten balík těch informací, ten předat do týmu a část použít a vytvořit ten iniciální vstup vlastně do té firmy. A ta firma má možnost sledovat vlastně, jak pronikáme skrz ten perimetr, má možnost vlastně sledovat ty aktivity, které se tam dějou. A když se dělají některé jako specifické cvičení, tak mají možnost tomu i bránit aktivně. Je to třeba, že se, já nevím, vydáváš za, stáhneš fotky hezký holky z internetu a vydáváš se za ní a zkoušíš někoho nalákat? Tak měli jsme pár případů, kdy, mm. ale to bylo spíš jakoby se soukromýma detektivama, kdy se řešily vlastně situace, kdy musíš mít vytvořeny nějaký fake profily vlastně na sociálních sítích, což je, řekněme, dneska čím dál tím obtížnější, protože ty sociální sítě se tomu reálně brání, ale máš vytvořený různé profily a podle cílovek, na kterou vlastně jdeš, tak se snažíš ty lidi nalákat, aby si tě přidali do přátel, aby si zveřejnil víc informací, které oni v rámci těch sociálních sítí vlastně mají k dispozici a probíhá tam nějaký jako personal screening. Ale i na to musí být ta společnost jakoby připravená, aby zase nepřišla žaloba od toho zaměstnance, že někdo něco takového vlastně jakoby dělá. Jo. Něco jiného je, když pácháš, pátráš po nějakým zločinci, tak tam ty bariéry jsou jako hmm. trošku někde jako jinde. No. Kde je ta hranice, kam ty ještě můžeš zajít? Je to etický hacker, to znamená, kde ty sám sobě kreslíš tu čáru v písku, za kterou už nepůjdeš, nebo je to individuální s každou firmou? Ale ta hranice je vlastně jakoby individuální. Ona jí stanovuje vlastně jakoby smlouva a ta domluva s tím zákazníkem, za jakou hranici nemůžeš, jakoby, kterou nemůžeš překročit. U některých firm je to tak, že vlastně nemůžeš provádět ani cílený phishing na ty lidi, jako pod posílání podvodných mailů nebo řešení nějakých podvodných telefonátů, protože nemají interní směrnice, které by informovali zaměstnance o tom, že se to může vlastně reálně dít. Takže jsou věci, které se prostě musí vyloučit. Jsou taky věci, kdy my bychom Třeba chtěli používat, protože máme jako dneska drony, který mají na sobě rušičky, mají na sobě různý rádia, podvodný access pointy, jako Wi-Fi a tak. Ale máš jako spoustu bezletových zón, kde prostě lítat nemůžeš. Takže řekněme, že to jsou věci, které prostě rovnou jako by vylučuješ, protože nemůžeš reálně použít. Zároveň v některých společnostech um, se vylučují třeba nástroje třetích stran, takže si musíš všechno napsat sám. Protože oni nevěří tomu, že když něco najdeš na GitHubu, což je repozitář softwaru nebo kódu, na, Takže to je bezpečný. Hmm. Nemá to provedení nějaký tzv. code review. Jako prohlídnutí tohoto systému. Takže, takže, je to individuální a vždycky se to musí nastavit v rámci té smlouvy. Takže únos už bych jako by většinou nečekal. Ne, hele, unos, unos, vydírání lidí většinou, většinou v tom jako není. Jo. třeba vydírání a přesvědčování člověka na sociální síti, aby vydal nějaké informace, nebo přesvědčování e-mailem, aby vydal nějaké informace, což může být prax prostě jenom telefonní seznam nebo struktura té společnosti, organigram, aby zvěděl, na koho má cílit a jak, tak to třeba povolený je. Jo? Jako mm -hmm. takovéhle věci prostě můžeš získávat. Nebo klonovat badge prostě u těch lidí taky můžeš. Jo? A můžeš řešit manipulaci s těma lidma. A častokrát je to jako povolený. Ale samozřejmě jako únos, jako skutečný únos prostě realizovat je asi za hranicí etiky. To, tak to se mi trochu, trochu, se mi ulevilo. Ty máš na LinkedInu fotku, kde máš prostě jako celý kufr nějakých zvláštních nástrojů, takže jako hodně se toho teda vlastně může odehrát ve fyzickém světě, že ti pomůže prostě teda nějaká hardwareová pomůcka. A, tak je to tak, že my vlastně většinu těch věcí, které vozíme, tak vozíme třeba na tzv. forenzní vyšetřování. Takže když proběhne nějaký útok, tak je to většinou tak, že jako je dojezdová vzdálenost nějaká, ty potřebuješ mít u sebe hromadu vybavení a hromadu věcí a nemáš moc možností jakoby, uh, se vracet zpátky, protože tím zdržuješ ten průběh toho vyšetřování a ono, co si budeme povídat, ta rychlost té reakce je v tomhle v tom samozřejmě hrozně jakoby důležitá a druhá věc je samozřejmě když se jde na red team, to znamená simulace toho kybernetického útoku vlastně, kde se prolínají všechny ty tři aspekty, lidi, ten digitální svět a ten fyzický svět, tak zase u sebe potřebuješ mít hromadu vybavení. A mezi to vybavení patří nejenom Nějaké nástroje, jako jsou třeba klonovače, prostě karet, různý rádiový odposlechy prostě po, pro podvrhávání provozu. A, a jsou to a, i zařízení, které potřebuje třeba na klonování, nebo nějaké automatizační flašky, které prostě připojíš do počítače a ona automaticky simuluje klávesnici mm. a začne tam vlastně jakoby ťukat písmenka a, a těma písmenkama vyvolá vlastně tu operaci, jako kdyby ten útočník tam psal reálně na to. A problém potom samozřejmě pro ty investigační týmy, které vyšetřují něco takového, je, že to vlastně se celý tváří, že to dělá ten uživatel. Hmm. Takže to většinou dávají navrup právě tomu uživateli. A, a i třeba z druhé strany při tom prokazování se tyhle ty věci musí vlastně hrozně vylučovat, jestli tam není ta vnitřní hrozba, jestli tam nevzniká zájem a motiv toho, toho interního zaměstnance prodat tu firmu vlastně té druhé straně a, a tak dále, protože samozřejmě ty nabídky hmm. na tyhle ty operace prostě jsou a běžně jako dostupný a šíří se prostě telegramem dost jako masivním způsobem. Se ještě vrátím vlastně o kousíček. A poznám já jako běžný uživatel, že se někdo pohybuje v mém počítači? tak ono záleží, jak je provedený ten útok. Jo. Když, když, jsou využitý ty automatizační jako mechanismy, tak ty jsou viditelné, protože se ti najednou začne hýbat myš, začne ti někdo prostě psát na tu klávesnici, otevírat ti různý vokinka a tak dále. Ale dneska samozřejmě máš spoustu různých skriptů, řekněme, které jsou prostě nahraný do internetové stránky, aniž by ten poskytovatel ty internetové stránky třeba o tom věděl a ty skripty, říká se jim javascripty, tak ty javascripty jsou schopný potom nějakým způsobem manipulovat s tím prohlížečem a podvrhávat tomu uživateli obsah, který chce. Takže ho třeba odvést na stránku, kterou chce, nebo mu nechat vyskočit nějaký pop-up, na který když klikne, tak se něco stane, nebo mu třeba vyskočí soubor na stažení, který je úplně jiný, než on původně chtěl stáhnout a v něm je nějaký malware, který otevře zadní vrátka tomu útočníkovi. A pak už se to všechno děje vlastně na pozadí, takže ten uživatel nemá možnost Zjistit, že něco takového jako se reálně děje. Ale ty to poznáš potom. Nebo v tu chvíli? Z čeho? <laughs> Hele, když, když, nevypnou, když se nevypne vlastně počítač a jenom se odpojí od sítě, tak on má nějaký volatilní a nevolatelný stav. Jo. A v rámci toho volatilního stavu je člověk schopen uh, identifikovat třeba v operační paměti, že se tam ten malware nacházel. A uh, byť jako tohle je samozřejmě dominanta spíš kolegů, který dělají jako mm -hmm. investigaci na těch koncových zařízeních. Já mám spíš jakoby cloud a nějaký sítěvé věci. Tak uh, a ty z toho, z té operační paměti jsi schopný vyndat vlastně tu strukturu toho malwareu a vlastně zjistit i co ten malware vlastně by dělal. Případně existují nějaké logy, které v tom systému jsou a pomocí těch logů potom jsi schopný rozpoznat častokrát ty aktivity. Problém, který já tady vidím třeba v tom korporátním světě, my tu soukromou jako neřešíme, tak v tom korporátním světě je to tak, že spousta těch firm na to není připravená, takže nemá nastavený ty systémy, anebo ty logy jsou tak krátký, že když tam přijede ten vyšetřovatel hodinu, dvě, prostě po, po tom incidentu, tak už tam ty logy prostě třeba nejsou. Jo? Nebo jsou jako z poloviny, nebo prostě ITáci šli a vypnuli všechny počítače, protože se báli šíření té nákazy, ale tím vlastně zlikvidovali polovinu důkazu. Hmm. Čili v případě, že tím, že jsem byl terčem útoku, tak jako ideální postup, tak abych pomohl tobě třeba s vyšetřováním a měl šanci nějak jako co zmenšit tu škodu. A nejdůležitější podle mě je mít vlastně správně napsaný, ono se tomu říká, přesně incident response plány, to znamená, mm. co se bude dělat podle klasifikace incidentů, kdo s tím bude manipulovat, jak do toho bude zasahovat a jsou tam přesně popsané postupy. V rámci těch postupů je mělo být definovaný, že když je to zařízení, který, je, který bylo pod útokem a někdo to samozřejmě zjistil, tak rozpojit ty sítě odpojit ty zařízení po sítě, aby nemohli komunikovat, protože když nemůžou oni komunikovat internetu, ani ten útočník nemůže k nám komunikovat zpátky. To neznamená, že ten malware nebude likvidovat ten systém vevnitř dál, ale těch, řekněme, že těch malwareů je spousta jakoby tříd a ono, když už tam začne působit nějaký destruktivní malware, který má za cíl to takzvaně vyčistit, co jsme viděli třeba z, v rámci Ukrajin, uh, v rámci konfliktu, uh -huh. tak um, tam byly tzv. Vipery a jejich účelem bylo prostě jenom vyčistit ty data, smazat je tak, aby je nikdo nedokázal obnovit. A tam většinou prostě už je jedno, jestli ten počítač vypneš nebo nevypneš. Prostě ta nákaza to stejně zlikvidovala, když to ty lidi zjistili. Takže je lepší odpojit od cítě, zavolat ty vyšetřovatele, nesahat na to a aby se k tomu dalo dojet, neodpojovat žádný periferie, žádný zařízení, nepřipojovat žádný zařízení, aby se dal nabrat ten co nejefektivnější stav ve chvíli, kdy ten útok nastal. To je prostě takový digitální snímání stop, Přesně tak. Je to, je to vlastně jako krimina, je to jako vyšetřování jakýkoliv jiný kriminální činnosti, to znamená, je potřeba zajistit to místo činu, a, eliminovat vlastně lidi, kteří se tam mohli pohybovat, nabrat všechny důkazy, a, zejména pak s ohledem i na ty vnitřní hrozby, to znamená právě ty třeba podplacený zaměstnance nebo zaměstnance typicky, který jsou třeba ve zkušební době, tak zajistit, že ten člověk prostě neměl motiv a nešel do té práce s tím účelem, aby prostě získal ty informace, získal oprávnění k těm systémům, vytěžil ty informace a tak. Což dneska problém dnešní doby, hmm. protože firmy najmou zaměstnance a okamžitě po nástupu mu dají maximální privilegie, aby mohl svoji práci vykonávat, ale ten člověk ze dne na den může skončit v té práci. A třeba jeho účelem bylo opravdu se nechat tajmout, aby vykratil tu firmu, vykratil know-how, vykratil data, informace, nebo tam rozšířil nějaký malware, až tam nebude, tak se ten malware spustí. Hmm. Říkám si, že to je celkem paranoidní svět, ve kterém <laughs> žiješ. Uh, no, tak člověk si to asi nesmí úplně tak jako připouštět. Ja. Jak ty prověřeš třeba svý zaměstnance? Musí teda hrozně dlouho, než někomu budeš důvěřovat s tímhle tím. Máme asi, my máme zhruba jo, my máme zhruba jako půlroční cyklus, ale ten cyklus mm -hmm. je spíš o tom, že se snažíme, aby ty lidi měli, řekněme, získali tu znalost, než se můžou jako pohybovat u zákazníků, ale nikdo jako z nás nepoužívá vysoká privilegia. Prostě mm -hmm. ani my, správci, nemáme vysoká privilegia. Prostě máme nějaký tzv. týrovaný model, to znamená, ten účet, který může vykonávat nějaký operace, je používaný jenom ze stanice, která víme, že je vždycky čistá, to je nějaká třeba virtuálka, a ten účet prostě máme dedikovaný a nepracuje se s ním běžně. Hmm. Protože ty administrativní operace nepotřebuješ prostě dělat denně. Nepotřebuješ si přečíst maily a mít administrátora prostě k tomu to jako nepotřebuješ, to je úplně zbytečný. Takže snížit to riziko na tu únosnou mes a všichni se chováme stejně, prostě chováme se jako běžní uživatelé. A když potřebuješ se přepnout do role toho zpráce, tak prostě k tomu využiješ jiný účty. Má pak asi i smysl, jako aby lidi měli firmní počítače, Určitě jo, protože ty firmní počítače jsou vlastně řekněme pod nějakou jako trvalou kontrolou, hmm. jsou připojeni do nějakých centrálních nástrojů, který se vlastně starají o ty počítače a řešejí uh, třeba jejich preventivní zabezpečení, aby ten malware se tam nemohl dostat, aby se nemohl šířit, když se tam dostane, tak aby ho zlikvidoval nějaký systém, Jo, a tak, takže je určitě jako vhodný, aby ty zařízení byly firmou zprávované. Jestli to budou soukromí zařízení nebo firmní jedno, ale musí být vždycky pod správou v té společnosti. Já hmm. se vrátím jako k běžnímu uživateli. Ono ale taky může být, že se někdo jenom tvrdí, že ti ukradl data, že se ti naboural, že ti prostě jenom pošle mail a, a tvrdí, že má, já nevím, že přístup tvý webkameře a má tvý choulostivý fotky. Ano, ano, jak, ano. Poz, jak poznáš, že takhle člověk je legit, že opravdu něco jako má mm -hmm. a není to jenom prostě obočený? Nepo, nepoznáš, nepoznáš. nepoznáš. Mě takhle psali prostě spoustu krát vlastně mm. různý takovýhle jako maily, uh, že mají různý záběry a všechno možné. Dokonce jsem slyšel kauzy i o jako zaplatili. Mm -hmm. a by neplatili, tak by to asi jako nefungoval tenhle ten jako model. A není tak samozřejmě jakoby častej, si myslím, protože jinak by žil mnohem mas, v masivnějším jakově měřítku, ale zkouší se to a člověk prostě nemá možnost jako rozpoznat, zdali ty data skutečně mají nebo nemají, jestli se ti nabourali do telefonu, a ukradli ti fotky, kde se prostě fotil uh, a posílal to prostě manželce nebo někomu, jo, prostě uh, to je jako velmi těžce zjistíš. Samozřejmě to riziko stoupá s tím, když víš, že něco takového třeba záměrně za, za natáčíš, takže máš různé, jako dneska služby, uh, Různý, různý portály, kde to funguje podobně jako na TikToku, kde se prostě natáčí nějaký krátký videa a ty lidi si prostě ukládají tyhle fotky a, a přímo ta platforma se jakoby krádá v masivním měřítku. Takže když víš, že takovou službu vlastně jakoby provozuješ, a tak je velmi pravděpodobný, že možná ty fotky fakt skutečně jako někdo má a vyhrožuje ti. A v jakém bodu nebo od jaký hranice si myslíš, že je rozumný volat policii, hlásit to jako... Kybernetický než... útok. Hmm. 啊。Uh Osobně si myslím, že je vždycky jako vhodný zavolat ty vyšetřovatele, aby posoudili, zdali, zdali, k tomu kybernetickému útoku došlo a zhodnotit ty dopady. To znamená, jestli jakoby unikly data zákazníkům, třeba například, a tak víme, že do toho musíme vtáhnout jako úřad pro ochranu osobních údajů. A ve chvíli, kdy došlo k odcizení nějakého know-how nebo někomu třeba ukradli databázy občanek, kde prostě ověřoval jako lidi do nějaké aplikace, tak tu chvíli okamžitě musíme samozřejmě kontaktovat orgány činné v trestním řízení. Nicméně i v jiných situacích si myslím, že je dobrý těm policajtům to ohlásit a, a zároveň třeba ohlásit i, i vlastně Národnímu úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost. Není to o tom, že by ta policie, nuky a tak dále dokázali ve 100% jakoby pomoct s, těma, s tou situací, která vznikla. Často se ty pachatele vlastně jakoby nedopátrají, ale a, oni si můžou vést interní statistiky, můžou si a, vlastně sebrat ten modus operandi, který tam jakoby vzniká, to znamená tu, tu kauzalitu, to, jak probíhal ten útok a potom na to vydat nějaké opatření, nějaké třeba reaktivní povahy, které distribují do mnoha organizací a tím pomůžou těm ostatním, aby vlastně nenalítli na stejný podvod a to je podle mě jakoby hrozně důležitý. A zároveň třeba u té policie se to přihodí do nějakého případu, začne se to jako sbírat ty případy, ty střípky vlastně dohromady, jako třeba v případě toho falešného bankéře, kdy to prostě na začátku taky bylo jenom pár příkladů a čím více o tom začalo mluvit, tak se to začalo dávat dohromady a Česká bankovní asociace, myslím, řekla, že už v tom podvodu je přes miliardu, jo, prostě za ty dva roky vlastně, co to jako řešíme. Takže to si myslím, že proto je důležité určitě to té policie jako ohlásit a případně těm dalším jako institucím, jako je NUKY, Úřad pro ochranu osobních údajů, případně nějaký další, nějaký další organizace. Hmm. Jsi mi řekl, co vlastně můžou dělat organizace, aby, aby byly bezpečnější. Hm. Hm. Co můžu udělat já jako uživatel, že v případě, že si mě někdo vybere jako terč, tak se buď jako nedostane k mém datumům, případně ten, ta škoda pro mě bude minimální. Uh... Hele, to je to jako různý ty jako uživatel seš zaměstnanec někoho Jo, většinou to tak bývá, prostě spousta lidí je prostě někde zaměstnaných hmm. nebo pro někoho pracuje, třeba externě. Takže má třeba přístupy někam. Ono to nemusí být o tom, že to je cílený přímo na tebe, ale je to cílený vlastně na ten tvůj přístup, který má přístup do té společnosti. A já ty jako jednotlivec, třeba freelancer, prostě, který pracuje jako na IČO, tak by se měl chovat prostě bezpečně. Měl by se schovat tak, že nebudeš používat toho administrátora na počítači, že na tom zařízení budeš mít, řekněme, antivirový systémy, nějaký pokročilý detekce který se tě budou snažit chránit. A jít té prevenci vlastně jakoby naproti. Stejně tak je to prostě s domácíma routrama. Prostě změním si wi heslo, hmm. protože nikdy nevím, kdo to heslo má k dispozici. A tak, takže řekněme zabezpečit to prostředí na nějaký jako relativně únosný míře, protože bezpečnost jde ruku v ruce s použitelností. Čím seš bezpečnější, tím je ten systém méně použitelný, tím seš hmm. méně efektivní, tím méně peněz vyděláš, tím více času v práci strávíš. Takže vždycky tam musí být nějaký balanc. A ten trojuhelník je vlastně postaven ještě na jednom pilíři a to je cena. Hmm. Takže máš vždycky cena, použitelnost a bezpečnost. A ty musíš jako balancovat mezi těma těma třema faktorama někde jako uprostřed. Aby to ještě pro tebe bylo únosný A je to všechno na základě míry rizika, kterou by si měl sám jakoby interně vyhodnotit. Dobře, ale aktualizovat si operační systém a programy? Rozumě, rozhodně, ano. To mě nebude nic tak, stát, ani tak mě nes... to neomezí. Ne? Ano, určitě. Hele, nestahovat, nestahovat kreky, nestahovat <laughs> jako mal, nestahovat uh, ilegální software, protože dneska v tom ilegálním softwaru je. Každý ilegální software v sobě má malware. <laughs> to znamená, každý krek, který nainstaluju na hru, tak mi vykrade hesla z počítače. Jo, hmm. prostě to taky je dneska. A na YouTube jsou instruktážní videa, které ti říkají, jak máš kreknout software. A když to uděláš, tak on ti prostě vykrade hesla, odešle někam nějakým útočníkům, pak si je všichni můžou stáhnout. Jo? Takže takhle to jako funguje. A prostě nic není zadarmo v dnešním hmm. světě. A, a, nefungovat na těch starých systémech. Takže když budu používat, nevím, třeba příklad Windows 10, Windows 11, tak ty systémy u sobě mají dneska tak pokročilý ochrany, že třeba aktualizace se provádí prostě automaticky aniž by si nějakým způsobem do toho celkového procesu vlastně jako zasahoval. Jo, takže prostě ano, aktualizace to asi je to jako nejdůležitější, ale zase uh, řekněme si, že ta aktualizace na tom počítači je o tom, že ten počítač nemáš vystavený do internetu, aby někdo tu zranitelnost mohl zneužít z internetu, ale zneužijí malware, který se ti nainstaluje do počítače. Hmm. Problém je, že když se instalují kreky, tak v každém návodu máš napsáno na prvním řádku vypni antivir, vypni firewall, pak na, zapni si administrátorský oprávnění, pak nainstaluj ten krek. Takže odevzdáš vlastně tomu útočníkovi úplně všechno, on nemusí vymýšlet žádné techniky na obcházení bezpečnostních mechanismů. Což v tom korporátním světě nejde. No jasně, je docela dobrý si připomenout, že ten útočník nemusí být vůbec žádný lumen na to, aby se teda přesně tak potom dostal k A ještě mě napadá, že by se určitě nikdy nepřipojil někde na letišti nebo v kavárně prostě k nezabezpečenému ne? Že to je taky docela dobrý způsob, uh, jak... nebo je, není? Hele, záleží na tom. Jo, dneska, dneska už to může být relativně bezpečný. Vím, že třeba McDonald's měl hrozně dlouho jako problém s tím, že všichni, co byli na té síti, tak se mohli navzájem odposlouchávat a většinou třeba v hospodách je to tak. Odposlouchávat v tomhle kontextu znamená, že jakoby chytat ty data, které a přijímám. Vezmi, vezmi si třeba, že máš nastavený mail, v no. nějaké aplikaci mailový mm -hmm. a nepoužívá šifrování ty komunikace. Takže třeba, co jsme dělali dřív, přišel si do hospody, připojil se s na wi a začal si poslouchat všechny hesla do všech poštovních jako služeb. A, to si doma jako byl schopen jako odchytit na té wi protože ty poštovní klienti neměli to zabezpečení, to znamená to, to šifrování a zároveň ta Wi-Fi, ty klienti mezi sebou byly odposlouchávatelní. Dneska už to funguje tak, že každý klient, který je připojený na Wi-Fi, třeba v McDonaldu, tak je izolovaný, takže ty ho nevidíš vlastně v rámci té sítě. Jenomže to běžný uživatel není schopný ověřit, jestli je to izolovaný, anebo to není izolovaný. Takže samozřejmě mnohem lepší nedělat žádný jako sensitivní věci, Proto třeba v tom korporátním světě je to tak, že zaměstnanci mají mobilní připojení a připojují se prostě přes mobilní připojení radši než přes jak se pointy. Tak jo, Dane, já moc děkuju a za dnešní epizodu a těším se, že se uvidíme ještě příště a pojďme si něco ransomware. Super, díky moc, měj se hezky. Tento podcast vznikl v rámci projektu Kraje pro bezpečný internet za laskové finanční podpory Středočeského kraje. Výrobu podcastu zajišťoval vzdělávací institut Středočeského kraje VISK.